Strana 11, cvičení 3. Přečtěte si zadání, přečtěte si, koukám, slovní úlohy, samostatně vyřešte a až budete mít jednu, druhou či třetí slovní úlohu vypočítanou, opět si puste video a podíváme se na řešení. Tak máme, Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Tak kdo jste se pustil do úlohy A, tak jste si přečetl, že? Nazbírali jsme 2150 gramů jablek, nakrájeli jsme je a dali sušit. Po usušení jablka vážila 465 gramů. Kolik gramů váhy jablka sušením ztratila? Mohli jste si vytvořit zápis, kde jste použili tuhle informaci? Že jste měli nějaká jablka o této hmotnosti. No a potom druhý řádek po usušení, takže suchá jablka, tohle. No a když jste se chtěli dozvědět, jakou váhu sušením ztratila, tak jste to odečetli následujícím způsobem. 2150 gramů minus 465 gramů rovná se 1685 gramů. Jablka sušením ztratila 1685 gramů váhy. Ani odpověď jste nezapomněli napsat. Tak, a kdo jste pokračoval, anebo si vybral úlohu B, tak jste si přečetl. Z čerstvých hub jsme získali. 1256 gramů sušených hub. Kolik gramů čerstvých hub jsme sušili, když víme, že čerstvé houby vážily 6x více. Takže jsem potrhnul informace, které jste možná vypsali do zápisu a 6x více. To znamená, že 6x jste zvětšili nasušenou hmotnost a dostali jste 1256 gramů krát 6, rovná se 7536 gramů sušili, jsme 7536 gramů čerstvých hub. No a podíváme se na C. Janě je 12 let, důležitá informace, její strýc je čtyřikrát starší, takže starší než Jana a její maminka je o, maminka je o 12 let mladší než strýc, tak pozor, mladší než tady strýc, kolik je strýcovi a kolik je mamince tady, ten zápis bude asi na třech řádcích, Maminka, strýc a strýce jste vypočítali tak, že 12 x 4 rovná se 48, je 4 krát starší, starší znamená násobit 4 krát násobit 4, no a od věku strýce jste odečetli 12 let a dostali jste věk maminky 36 let. Tak doufám, že jste vypočítali slovní úlohy správně. Pokud ne, máme na videích spoustu dalších slovních úloh.